Dneska se budeme zabývat příklady na gravitační sílu, tak pojďme zase udělat nějaký rychlej úvod. Takže uveďme si Newtonův gravitační zákon. Tak ten, když máme takhle dva hmotné body. Jeden z nich má hmotnost M1, druhý z nich má hmotnost M2 a nechť je mezi nima nějaká vzdálenost R. Tak první, co je, že teda ty body se přitahují gravitační silou. Ta velikost té síly na oba ty body je stejná a ta síla vždycky působí takhle přitažlivě podél spojnice těch bodů. A předpis pro velikost té síly padá následujícím způsobem. Tady je nějaká prostě konstanta úměrnosti, gravitační konstanta, součin těch hmotností děleno kvadrátem vzdálenosti těch bodů. Tak to je první věc, kterou tady budeme dneska používat. A druhou věc, kterou si musíme říct, že platí následující tvrzení, někdy se tomu říká Gaussova věta. Pokud máme sféricky symetrický objekt, jo, to znamená, máme nějaké těleso, které je sféricky symetrické, má nějakou hmotnost M, teďka se ptáme, a tady máme nějaký, nebo velké M, dejme tomu, velké M, a tady máme nějaký hmotný bod vně toho tělesa o hmotnosti malé M, a ptáme se, jakou gravitační silou tady ten sféricky symetrický objekt bude působit tady na ten hmotný bod, tak platí, že ta gravitační síla se přesně rovná tomu, když dáme pryč to sféricky symetrické těleso a nahradíme ho hmotným bodem té samé hmotnosti. Jo, takže když máme těleso, které je nějak prostorově rozložené, ale je sféricky symetrické, tak gravitační síla od toho tělesa na nějaké jiné se chová úplně stejně, jako kdyby jsme to těleso nahradili takovýmhle hmotným bodem stejné hmotnosti. Tak to je první věc. A druhá věc, pokud bychom se náhodou vzali takhle to samé sféricky symetrické těleso a umístili tenhle ten hmotný bod, který tady jsem dával vně, tak bych ho umístil takhle dovnitř toho tělesa a zase se ptám, že jo, teďka nějak část té hmoty vně bude působit gravitační silou takhle nahoru, tady ta hmota pod tím bude působit takhle dolů a ptám se zase, asi tak nějak čekám, že ta gravitační síla bude působit takhle do středu toho tělesa, že tady je víc. A ptám se teda, jak velká bude tady ta síla, tak zase je tvrzení, že stačí se podívat jenom na hmotu, která leží na poloměru menším, než na kterém poloměru je ten můj hmotný bod. Potom od té vnější slupky to k té gravitační síle vůbec nepřispívá, respektive všechny ty příspěvky od tady těch jednotlivých částí té vnější slupky se přesně vyruší. Takže tuhle tu můžeme zanedbat. A pak máme zase tady ten případ jako předtím. Máme tady hmotný bod, který je vně tady té vnitřní menší koule, takže tuhle tu vnitřní menší kouli můžeme nahradit za hmotný bod, který je ve středu tého sféricky symetrického objektu. Jo, takže jsme-li nad tím sféricky symetrickým objektem, tak to nahrazuji hmotným bodem ve celé hmotnosti. Jsem-li někde uvnitř, tak to nahrazuji hmotným bodem o hmotnosti odpovídající jenom té sféře, té hmotě, která leží na poloměru menším, než kde mi leží ten hmotný bod. Na
u kterého chci zjistit to gravitační působení. Takže máme takovéhle dvě fakta. To se dá prostě dokázat celkem snadno, ale mě zatím mi to takhle věřte. Tak. Takže to jsou prostě dvě úvodní věci, které budeme potřebovat, a pojďme si na to teďka spočítat nějaký příklad. Začněme příkladem 2.35. To je takový klasický příklad, který bychom určitě měli udělat. Máme Zemi a chceme kolem ní, nebo obecně máme nějaké těleso a chceme kolem něj nechat obíhat družici po kruhové dráze. Kruhová dráha. Tak. A máme vypočítat v závislosti na výšce, ve které chceme, aby jsme měli tu kruhovou dráhu, tak máme vypočítat, jakou rychlost musíme té družici udělit, aby právě obíhala po kruhové dráze. Tak tohle je klasická úloha na rovnost nějakých sil. Chceme-li, aby to obíhalo po kruhové dráze, tak tady musí působit dostředivá síla, odpovídající tomu příslušnému zakřivení, a ta je způsobována gravitační silou od té země nebo od tady nějakého toho objektu. No, takže vyžadujeme, aby se ta dostředivá síla rovnala gravitační, a když předpokládáme, což není tak úplně pravda, ale když předpokládáme, že ta země nebo ta planeta je sféricky symetrický objekt, tak si celou tu planetu můžeme nahradit hmotným bodem o té stejné hmotnosti. Tak, pojďme sem dosadit. Nech ta družice má hmotnost nějaké malé m, tak ta dostředivá síla je pak mv na druhou lomeno r, a r je poloměr toho kruhového pohybu, a tady ten poloměr můžeme vyjádřit, že jo, pomocí poloměru země plus té výšky, ve které má ta družice obíhat. Máme, tohle to je naše R, to je ta dostředivá síla, a na pravé straně použijeme ten gravitační zákon, to znamená gravitační konstanta, hmotnost země jsme označili mz, hmotnost té družice je m, a tady zase použiju tu vzdálenost, že jo, jak jsou od sebe ty tělesa daleko, to zná ten hmot, ta družice, a ten virtuální hmotný bod, kterým jsme nahradili tu Zemi. Akorát to tady v kvadrátu, takže píšu rz plus h to celé na druhou. Tak, no a to je to jednoduchá rovnice pro to v. Tak hmotnosti se mi tady vykrátí. A co tedy, vynásobím to tady tím jmenovatelem, dostanu, že V na druhou je kappa mz lomeno rz plus h. No, tak tím pádem ta udělená rychlost musí být odmocněna tady z toho výrazu. Tak. Takže to byl jednoduchý příklad na rovnost gravitační a dostředivé síly. Tak, pojďme dál. Takže teď jsme použili jakoby tu část za A, že jsme nahradili to sféricky symetrické těleso celé hmotným bodem v jeho středu. A teď se podíváme na příklad, kde budeme potřebovat i tu část za B. To je příklad 2.31. A tam máme takovouhle situaci. Máme zase Zemi.
tady je její střed. A teďka umístíme dvě tělesa. Jedno těleso nějaké hmotnosti M do výšky H nad povrch Země a druhé těleso do hloubky, ale z té stejné jako ta výška, do hloubky H dovnitř té Země. A máme najít výšku H, jo, teďka, že jo, tady na ty tělesa bude působit nějaká gravitační síla. A my máme najít takovou hloubku, respektive výšku H, tu vzdálenost H, tak aby se ty gravitační působení, jejich velikosti byly stejně velké. Jo, aby se vyrovnaly ty gravitační působení. Tak, pojďme si teda napsat výrazy pro ty jednotlivé síly, no a pak je tam dosadíme a z toho zřejmě nějak vyjádříme tu výšku H. Tak začněme tím tělesem, který je nad povrchem Země, protože to bude vyžadovat tu proceduru za A a bude to jednodušší, už jsme to viděli. Takže ta síla na to první těleso, no tak je tam ta gravitační konstanta. Teďka to těleso má hmotnost M. To druhé těleso, to je ta celá Země, který jsme nahradili hmotným bodem, té stejné hmotnosti, že jo? Zase označíme hmotnost Země MZ, takže píšu MZ. A od toho středu, kam jsme umístili ten hmotný bod té hmotnosti MZ, je to ve vzdálenosti RZ plus H plus H. Tak, tohle je vlastně stejný jako předtím, že jo? To už jsme tam psali, takže tady není žádná změna. No a jak to bude teďka pro tu gravitační sílu působící na to druhé těleso? Tak já to tady jenom nakreslím ten obrázek ještě jednou, že jo, teď jsem takhle někde v hloubce H, to znamená, musím si spočítat hmotnost tady té části té Země, která leží pod tím tělesem, které je v hloubce H. Takže celková hmotnost Země je MZ, no a tady zřejmě hmotnost tady toho zbytku bude nějakým způsobem záviset na tom, jak jsem hluboko pod tou Zemí. Tak to označme takhle M v závislosti na H. Jo? A tím pádem, když jsem si zavedl takového označení, jo, jaká je hmotnost té koule pod hloubkou H, tak můžu psát, že ta gravitační síla na to druhé těleso je. No a teďka součin hmotnosti toho tělesa, to je malé m, a zase tady si to podle toho Bčka nahrazuji tu zbylou kouli hmotným bodem ve středu té hmotnosti mH. Takže tady můžu takhle napsat to mH. A jak jsou ty tělesa od sebe daleko, že jo, tady je ten hmotný bod ve středu, tady je ten hmotný bod v hloubce H, no tak to je, že jo, poloměr je RZ a přiblížím se o H, takže ta vzdálenost je RZ minus H. Musí to tady být v kvadrátu. Tak. Takže dobrý, ale ještě nám pořád zbývá vyjádřit, kolik je vlastně tady ta funkce, aby jsme měli konkrétní vyjádření pro tu sílu. Tak. Kolik je tady ta funkce? My teďka budeme zase předpokládat další věc, která, kromě toho, že jsme tady už zase předpokládali, že ta Země je sféricky symetrická, tak teď budeme ještě předpokládat, že je homogenní, že má všude stejnou hustotu. Homogenní. Takže to taky není úplně pravda, ale tak. Je to prostě takový příklad. Takže když je homogenní, tak můžeme hmotnost tady té části spočítat jako hustotu krát objem té vnitřní koule. Znamená, můžu to napsat jako hustota Země krát objem té koule na poloměru H. Objem koule, ne poloměru H, pardon, když úsek U odendám vnější slupku šířky H, jo? Tak objem té zbylé koule je 4/3 pi poloměr na třetí a poloměr, že jo, když odeberu slupku tloušky H, tak je RZ minus H a to na třetí. No a ještě si musím vyjádřit tu hustotu.
No, hustota země, když předpokládáme, že je homogenní, tak není nic jiného, než že vemu tu celkovou hmotnost a vydělím to celkovým objemem té země. Takže 4, ten hmotnost, objem země pak bude tedy 4/3 pi a tady bude jenom ten poloměr země na třetí. Tak teďka tyhle ty dvě vyjádření tam můžu dosadit do té hmotnosti a tu hmotnost můžu dosadit sem. A ty síly můžu dosadit do toho požadavku rovnosti těch sil. Tak pojďme to tady nějak pod to dosadit. Takže povšimněte si, že to kappa M můžu vykrátit. Tak mi dovolte už ho tam nepsat, takže nalevo píšu to FG1, takže tam mi zbývá MZ lomeno RZ plus H na druhou. Tak a co teďka tady na té pravé straně? Takže tohle jsem vykrátil, kappa M, jmenovatel je tady RZ minus H na druhou. A teďka dosazuju za tu hmotnost, tam je ta hustota. Hustota obsahuje MZ, že to můžu napsat sem. A pak je tady ten objem a tady ten druhý objem. Je tam vlastně podíl. Teďka, co sem budu psát, takhle podíl těch objemů. Takže když píšu podíl těch objemů, tak tyhle ty 4/3 pí se mi zase zkrátí a zbyde mi tam jenom tady ta závorka na třetí děleno RZ na třetí. Tohle je ten podíl těch objemů. Tak, co s tím teď? Tady se mi tohle to zkrátí. A teďka se mi nelíbí ty zlomky, takže si to tady vynásobím tímhletím jmenovatelem a tady tím jmenovatelem. Jo, a vidím zase ještě, že můžu vykrátit tyhle ty hmotnosti. Tak a teďka se zbavím těch jmenovatelů. To znamená, tady nalevo dostanu RZ na třetí a napravo dostanu RZ minus H krát RZ plus H na druhou. Takže tohleto je moje rovnice. Tohleto je moje rovnice pro H. Tady prostě nevymyslíme nic lepšího, než to roznásobit, tu pravou stranu. Takže tady na druhou, že jo, to je RZ na druhou plus 2 RZH plus H na druhou. A takže mám RZ na třetí se rovná a teďka musím vynásobit tyhle ty dvě závorky. Jo. Typicky roznásobování je operace úplně poslední volby. Jo. Teprve až když se nedá nic jiného dělat, tak teprve člověk roznásobí a tady to je bohužel ta situace, že tady to nevykoukáme, to řešení, musíme to roznásobit. Tak, takže pojďme roznásobovat. Takže RZ krát tady ta závorka je RZ na třetí plus 2 RZ na druhou H plus RZ H na druhou a teďka minus H krát tady ta závorka, to je minus RZ na druhou H minus 2 RZ H na druhou minus H na třetí. Tak. A teďka vlastně tady je ta klíčová věc, která se naštěstí stane. Odečtou se mi tyhle ty konstantní členy. Tak teď to tady nějak přeuspořádám, nebo dám k sobě dohromady ty členy, který má minus H na třetí, pak tady H na druhou je plus 1 minus 2, takže minus RZ H na druhou, jo. Jsou tyhle členy a tady je plus 2 minus 1, takže to je plus RZ na druhou H. Tak já můžu minimálně z toho vytknout H, ještě si vytknu minus, takže dostanu minus H a tady mám teda H na druhou plus
RZH minus RZ na druhou. A to se má rovnat nule. Takže vidíme, že jedno z řešení zjevně H rovná se nula. Ano, je to tak, když jsme na povrchu té země, to znamená, jsme ve výšce nula nad zemí a ve výšce nula pod zemí, tak tam se přirozeně ty gravitační síly rovnají, když jsme ve stejném místě, takže je pěkný, že nám to tady takhle vyšlo. Ale chtěli bychom i nějaké netriviální řešení a to bude daný jako kořen tady toho kvadratického polynomu, takže tam by potenciálně vyjdou dvě výšky H, tak pojďme napsat, jak tam vyjdou ty kořeny. Takže minus B, že jo, minus RZ plus minus odmocnina, teďka RZ na druhou, minus 4, 1 krát tady to minus RZ na druhou, to je plus, 4 RZ na druhou, lomeno 2, jo, tady jednička. Takže když jenom tady vytknu to RZ, tak dostanu minus 1 plus minus, tady vyjde odmocnina z 5, půl krát RZ, takže nám takhle pěkně vyšlo jako násobek toho poloměru. A tady jsou nějaký dva koeficienty. Tady ten s tím mínusem, jo, ten s tím mínusem, to je H záporné, a s tím plusem, to je H kladné, jo, a zároveň teda menší než RZ. Takže tohleto určitě dává smysl, že H je kladné a menší než RZ, tak to je to hledané řešení, v jaké výšce a v jaké hloubce musím být, aby se ty gravitační síly vyrovnaly. A ještě otázka, jestli tady to záporné řešení taky má jako smysl, jestli ho mám taky brát. No co by to vlastně znamenalo? No znamenalo, že se mi tady nějak prohodí ty pozice těch bodů, to znamená to, kde jsem uvažoval nad zemí, je teďka pod zemí a to, co jsem uvažoval pod zemí, je teďka nad zemí, takže by se dalo říct, jo, to taky bude validní řešení, akorát prostě teďka se mi ty body prohodí. No ale to bychom si řekli špatně, protože proč ty tvary těch sil, které jsme si tady napsali, tak když jsme tady koukali do těch obrázků, jo, jak to tady bude vzdálený a jaký tam budou hmotnosti těch těles, tak všechno to fungovalo jenom, když H bylo kladné. Jo. Když bychom H vzali záporné, tak najednou pro to horní těleso, který je teďka pod zemí, tak už nemůžu brát celkovou hmotnost té země. A naopak pro to spodní těleso, které teďka místo podzemí je nad zemí, tak najednou tady uvažuju jako hmotnější zemi, než ve skutečnosti je. Jo, tady to MH pro H záporný mi překročí celkovou hmotnost země. Jo, takže tyhle ty výrazy implicitně, když jsme si je tady sestavovali, obsahovali požadavek, aby to H bylo kladné číslo. Jinak ty výrazy jsou blbě. Jo, nedává to smysl. Takže tohle musíme vyloučit, to není přípustné řešení. Teď jsme se dívali na příklady, kdy jsme mohli vždycky ty tělesa nahradit těmi hmotnými body. Jo, nebylo to žádné zanedbání, to pro ty sféricky symetrické tělesa to platí přesně, tady ta náhrada. Tak teď se podívejme na příklady, kde nebudeme mít sféricky symetrický tělesa nebo jenom hmotný body a uvidíme, co budeme muset udělat v takovém případě.
Začněme příkladem 2.32. A v tomhletom příkladě máme tyč. Takovouhle tyč. Ta má délku L. Takže její délka takhle je L. A má celkovou hmotnost velké M. A teďka ve vzdálenosti x0 od středu tyče, no, tady někde střed tyče, dejme tomu, a takhle ve vzdálenosti x0, takhle v prodloužení, je hmotný bod hmotnosti M. A naším úkolem je zjistit gravitační sílu, jakou bude ta tyč přitahovat tady tu částici hmotnosti M. Tak tohle zjevně není sféricky symetrický objekt a ano, jistě mohli bychom tu tyč nahradit tady prostě hmotným bodem hmotnosti M. Když bude tohle těleso dostatečně daleko, tak to bude poměrně přesná aproximace. Ale co když tady ten hmotný bod je relativně blízko té tyči, tak jistě tak nějak cítíme, že tady to bude táhat víc a tady to bude táhat míň. Takže se tam dopustíme nějaký aproximace. Kdybychom to dali do toho hmotného bodu, tak my to teďka chceme spočítat přesně. No, kolik bude přesný výraz pro tu gravitační sílu. Možná jen taková rychlá poznámka, že jo, tady ten argument, že tohle to tahá víc a tady to tahá míň, to se dá udělat u těch sféricky symetrických objektů, že jo, tam je ta část, která je dál, je tam ta část, která je blíž, ale tam to působení je prostě tak specifický, že když se to přesně spočítá, tak to působení vyjde úplně stejně, jako když to dáme do toho hmotního bodu. Jo. Takže tady bychom taky mohli očekávat u těch sféricky symetrických objektů, že to vlastně je nějaká aproximace, že to dám všechnu tu hmotnost do hmotního bodu, ale tam to tak není. Tam to je přesná náhrada, tady to tak není. Tady by to byla nějaká aproximace. Pojďme to spočítat přesně. A co to znamená spočítat přesně? No, bude to znamenat rozdělit si tu tyč na nějaký malinký kousíčky, jo, nějaké hodně malinký délky a nejprve se podívat na to, jak působí na tady ten hmotný bod gravitační sílu tyhle ty jednotlivé kousíčky. Napíšeme si gravitační sílu od těch kousíčků. No a pak všechny tyhle ty příspěvky k té gravitační síle posčítáme a tím dostaneme tu celkovou gravitační sílu. Jo, takže takovýhle bude program. Tady když si označím nějaký malý kousíček té tyče, že má hmotnost dm, tak první, co bude naším úkolem, je najít výraz pro nějaký příspěvek ke celkové gravitační síle od tady toho malého kousíčku. No a druhý bod, když najdeme ten výraz, tak aby jsme získali tu celkovou gravitační sílu, tak všechny tyhle ty příspěvky musíme posčítat, aby jsme získali tu celkovou gravitační sílu. No a protože tady budou nějaký v uvozovkách nekonečně malý kousky a bude jich jakoby spojitě mnoho, tak tady ve skutečnosti nebude suma, ale bude tady nějaký integrál, který bude probíhat přes tu tyč. Jo, samozřejmě si to napíšeme velmi, velmi precizně, až uděláme ten bod 1. Tak, a aby jsme mohli začít, tak musíme si tam zavést nějakou souřadnici, vůči níž budeme vyjadřovat ty vše možné veličiny, které tam budeme potřebovat. Tak asi dává smysl zavést souřadnici x takhle do té tyče. Takže takhle. A tady máme tuto vzdálenost toho hmotného bodu od středu té tyče napsanou jako zadanou jako x0, tak asi dává smysl zavést počátek do středu tyče. Já pak na konci okomentuju, co by se tak stalo, jak by se ten výpočet změnil, kdyby jsme ten počátek dali někam jinam. Jo? Další třeba nějaký
volby, které by nás asi napadly, dát ten počátek do levého konce tyče nebo do pravého konce tyče. Mohli bychom dát vlastně kamkoliv, jo. Tak teď ho dáme do středu a na závěr se tak rychle pobavíme, co by se stalo, kdybychom ten počátek dali jinam. Samozřejmě na výsledku se nezmění nic, ale změnil by se trošku ten výpočet, tak to si okomentujeme. Tak, pojďme tady udělat ten bod 1. Takže najít ten malý příspěvek k té celkové síle. Tady jsme si nakreslili nějaký kousíček, jeden vybraný té tyče. Nechtě na nějakým obecné souřenici x. Zrovna jsem si ho nakreslil a je na nějaké obecné souřenice x. Zřejmě, že jo, jak měním to x, tak budu měnit vzdálenost toho kousíčku od tady toho hmotného bodu. Takže velikost té gravitační síly nějak asi bude záviset na tom, který ten kousíček zrovna beru. Takže mi tam vyjde nějaká závislost na x. Tak, no ale můžu použít Newtonův gravitační zákon teďka, protože tohle je hmotný bod a tohle je taky hmotný bod. Jo. Je to tak malý kousek tyče, že můžu považovat za hmotný bod. Takže Newtonův gravitační zákon říká, že to je kappa, teďka součin hmotností těch jednotlivých těles, děleno kvadrátem jejich vzdálenosti. No a vzdálenost těch bodů, to je tady ta vzdálenost. A my známe, že tahle vzdálenost je x0 a tady ta vzdálenost je x, když x je kladné. Takže tady ta vzdálenost je rozdíl x0 minus x a má tam být kvadrát, tak píšu kvadrát. No a teď jenom, jo, takže vidíme, jak to závisí na tom x, a teď ještě si musíme říct, jaká je hmotnost toho malého kousíčku té tyče. No tak to bude hustota té tyče, tentokrát je to lineární hustota, jo, jaká je hmotnost tyče na jednotku délky. Takže to rho můžu tady i hned napsat, že, jo, že je m děleno l. Jo, vemu tu celkovou hmotnost, vydělím to délkou, dostanu hustotu na jednotku délky. A teďka, jo, musím napsat, jak je dlouhý tady ten malý kousíček té tyče. No a jestliže mám v té tyči zavedenou kartéskou souřenici x a chci nějaký infinitesimálně velký kousek té tyče, tak ta délka toho kousíčku je dx. Takže tady šířka nebo délka toho kousíčku je nějaký malý přírůstek té souřenice x na dx. Tak, dobře. A to tam teďka můžu tohle dosadit sem a tady za dm dosadit sem. A máme vyjádření pro ten příspěvek k té síle. Takže proveďme druhý krok. Máme nasčítat všechny ty příspěvky k té síle. A teďka možná poznámka. My samozřejmě víme, kam budou všechny ty příspěvky působit. Jo? Je to přitahování k té tyči, takže je jasný, že ta síla bude mířit tady tím směrem, tak to jsme si tady nakreslili, už o tom nemusíme mluvit. A teď budeme, a tohle je velikost těch jednotlivých příspěvků, takže nám stačí nasčítat velikosti těch příspěvků, že všechny míří stejným směrem, takže jenom nasčítám ty velikosti, dostanu tady velikost té síly a kterým směrem působí, to už jsem si tady nakreslil, jo, to jsem si rozmyslel předem, protože bude to přitahovaný k té tyči, takže to bude působit do záporného směru osy x. Takže tady nasčítáváme jenom velikosti těch příspěvků. Tak, pojďme to nasčítat. Takže tady je taková záhadná věc, že mám, já to tady napíšu znova, mám integrovat přes tu tyč a našel jsem si, že teda ty příspěvky závisí na pozici v té tyči, na tom x, takže já tady vlastně musím si tady najít, na jakém rozsahu té kartéské souřenice x leží ta tyč. No a jelikož má délku l a počátek jsme si umístili do středu té tyče, tak levý konec tyče je na souřadnici minus L půl a pravý konec té tyče je na souřadnici plus L půl. To znamená, integrovat přes tu tyč znamená integrovat přes souřadnici x od minus L půl do L půl. Takže
píšu integrál přes x od minus L půl do plus L půl a teď tam dosadím to vyjádření pro tu sílu, takže to je kappa, pak je tady to M, dm má v sobě rho, rho je velké M děleno L, tak a ještě to dx lomeno, a tady mám tenhle jmenovatel, x0 minus x, to celé na druhou. Tohle teďka musím zintegrovat, jo, teď už je to jenom matematický výpočet. Tohle jsou všechno konstanty, ty můžu vytknout. Kappa mm lomeno L a mám tady integrál od minus L půl do plus L půl dx lomeno x0 minus x, to celé na druhou. Tak buď, že jo, tady mám prostě jedna lomeno něco na druhou a to něco je nějaká jednoduchá lineární substituce, takže buď si můžu poctivě udělat substituci, že jo, substituji tady nějaká nová proměna u je x0 minus x, to znamená du je minus dx a teďka nesmím zapomenout přepočítat meze, když x je minus L půl, tak to odpovídá tomu, že U je x0 plus L půl a když x je plus L půl, tak to odpovídá tomu, že x, že U je x0 minus L půl. Takže takhle by byl ten proces té substituce, ale je protože ta substituce je jednoduchá lineární, tak to můžeme spočítat, jo, z hlavy vlastně, pojďme se na to kouknout. Takže rovnou píšu tu primitivní funkci. A jak to tady vyjde? No, je tady na minus druhou, no tak integrál je na minus prvou, to znamená, tady bude funkce 1 lomeno x0 minus x. No a teď tady jenom musím napsat nějaký koeficient, aby když si to tady zderivuju, tak bych dostal správně tu funkci. No ale tady to je 1 lomeno něco, takže to je na minus prvou, tak když to budu derivovat, tak dostanu minus, minus jedničku, ale ještě tady je vnitřní funkce, jo, minus x, tak když derivuju tu vnitřní funkci, tak to mi dá druhou minus jedničku, takže ty se zkrátí, nedostanu žádný číselný faktor, takže dostanu přímo tady tu funkci, jo, takže tady nemusím připisovat nic, jo, bylo to správně rovnou, už takhle jednička. A můžu dosadit horní mez minus dolní mez, kappa mm lomeno L, a tady mi vyjde 1 lomeno x0 minus horní mez minus L půl minus tu funkci dolní mezi vyčíslenou x0 plus L půl. Tak. To ještě se dá jako upravit na hezčí tvar, tak pojďme to tady převést na společného jmenovatele. Takže tady to opisuji kappa mm lomeno L a teďka součin těchto jmenovatelů je x0 na druhou minus L půl na druhou a tady mi vyjde, že tenhle ten čitatel mi vyjde. Tenhle ten jmenovatel zná x0 plus L půl a tady mám minus, je tenhle čitatel, takže minus x půl plus, minus x0 plus L půl. A co se stane? Ty xy se tady odečtou, ty x0, a tady L půl se mi sečte na L a to se zkrátí tady s tím L. Jo, že tady mi zbyde jednička, tady se zkrátí to L. Takže já to se třeba napíšu sem. Ta celková síla mi potom vyšla kappa M lomeno x0 na druhou minus L půl na druhou. Takže tak hezky jsme si zavedli souřadnici, napsali jsme si výraz pro ty příspěvky k těm silám a pak jsme ty příspěvky nasčítali a dostali jsme tak celkovou velikost té síly. Jenom si povšimněme, jenom zase si okomentujeme, jaká je nějaká validita tady toho výsledku. Tady, že jo, je nějaký parametr x0, jak
je ten hmotný bod daleko od středu tyče, tak my jsme tady všude v těch výpočtech zase implicitně předpokládali, že to x0 je větší než L půl, že jsem mimo tu tyč. Kdyby tomu tak nebylo, tak ten výpočet bude muset nějak přizpůsobit. A podívejme se, co se bude dít, když to x0 se bude přibližovat ke konci té tyče, to znamená x0, x0 půjde k tomu L půl. Tak tady vidím, že v tom jmenovateli se budu blížit k nule, to znamená ta síla mi půjde do nekonečna. Takže když se budu přibližovat ke konci té tyči, tak tam mám nějakou takovouhle divergenci. A to je divergence, která je způsobená tím, že jsem uvažoval tu tyč jako jednorozměrný objekt. Jo? Ne, jako zanedbal jsem její průřez, takže jsem vlastně tu tyč smrsknul na nějakou nekonečně tenkou čáru. A jakmile tohle to uděláte, tak není divu, že se tam, když pak se dostanete do té tyče, tak se tam můžou vyskytovat nějaký takovýhle divergence. Tahle ta divergence by se odstranila, kdyby jsme uvažovali nějaký nenulový průřez té tyče. Takže to je jedna poznámka, jo, že vlastně potřebujeme tohle. Druhá poznámka, do které jenom velmi rychle odbydu. Co kdyby jsme teda chtěli sílu na hmotný bod, který by byl někde na té tyči, tak jenom taková opravdu kratičká poznámka, jak by se to dalo udělat. Takže když mám takhle tu tyč a teďka ten hmotný bod byl někde tady, tak tady je třeba si uvědomit, že když si tady takhle označím, jo, tady jsme, nevím, nějaké delta L, a označím si tady další kousek té tyče, také delta L, tak gravitační působení od těchto kousků na ten hmotný bod se přesně vykompenzuje. Jo. Jedno působí na jednu stranu, druhý působí na druhou stranu. Takže tady ta situace je ekvivalentní tomu, že tu tyč zkrátím o to 2 delta L, takže ta délka by byla 2 delta L a tady bych dal ten hmotný bod do vzdálenosti delta L. Takže teďka bychom mohli vzít tady ten výsledek a za L dosadit tady tu novou hodnotu a za to x0 dát L půl plus delta L. A dostali bychom ten výsledek pro hmotný bod uvnitř té tyče. Tak to je taková poznámka rychlá, o který jsem až tolik mluvit nechtěl. Ale co jsem slíbil, kdyby jsme ten počátek umístili jinam do té tyče, to znamená, co kdyby jsme ten počátek dali takhle, jo, do levého konce té tyče, tak co se změní? No, změní se dvě věci. Změní se vyjádření pro tu vzdálenost. Jo, tady vidíte, že ta vzdálenost závisela na tom, jak byla zavedená ta souřenice x. Takže když já posunu počátek, tak se mi tady změní vyjádření té vzdálenosti toho mého kousku tyče od hmotného bodu. To je první místo, na kterém se to změní. A druhé místo, jestliže posunu počátek, tak najednou ta tyč začne ležet na jiných rozsazích souřadnic. Takže by se mi změnily meze integrace. No, takže to jsou dvě věci, které bych musel předělat, kdybych ten počátek zavedl jinak. Jo, chtěl bych si ten výpočet zopakovat s jiným počátkem, tak bych se musel rozmyslet, jak tady se změní tady ta funkce vzdálenosti a jak se mi změní ty meze. Ale ve výsledku výsledek bych dostal stejný. Jo, na tom, jak tam přesně zavedu ty souřenice, na tom nezáleží. Výsledek by vyšel úplně stejně, jenom by se trochu změnil ten výpočet. Tak to je ten druhá věc, kterou jsem chtěl dodat.
A pojďme se podívat ještě na jeden příklad, kde budeme muset takhle naintegrovat příspěvky, aby jsme získali celkovou gravitační sílu. To je tady příklad 2.33. A tam jsme měli tyč 2.32 a tady budeme mít obruč. Takže máme nějakou takovouhle obruč. A budeme se ptát, když si takhle uděláme osu té obruče, tak se budeme ptát na gravitační sílu, která bude působit na nějaký hmotný bod hmotnosti m ve výšce h nad rovinou té obruče. Takže jaká tady bude působit gravitační síla? Máme zadaný všechno, co potřebujeme. To znamená, známe hmotnost té obruče, velké m, a poloměr té obruče, nějaké velké r. Tak. Takže to zase není sféricky symetrický objekt, zase budeme muset nějak naintegrovat ty jednotlivé příspěvky, ale je tady důležitý rozdíl. Zatímco u té tyče všechny jednotlivé kousíčky té tyče působily stejným směrem tady na ten hmotný bod, takže opravdu stačilo jenom nasčítat ty velikosti té síly. Tak tady, já když to nakreslím třeba pod to ještě jednou, mám takhle tu obruč, no dejme tomu obruč, tady je ten bod, na který působí ty síly, že jo, tak tady ten kousíček té obruče, ten působí takhle, jo, tady ten příspěvek té síle míří takhle někam dolů. Tady od tohohle kousíčku ten příspěvek míří jiným směrem. Tady od tohohle kousíčku míří takhle, jo, dozadu do tabule. Tady od toho kousíčku zase dopředu. Takže je to v jistém smyslu je to složitější, že jo, musím dávat pozor na ty směry. Rozhodně nemůžu udělat to, že si napíšu velikosti těch příspěvků od těch jednotlivých kousků té obruče a prostě to nasčítám, abych dostal tu celkovou sílu, jo? To není pravda, to bych dostal tu sílu moc velkou. Tady, když já to nakreslím ještě jednou, to bylo jasný, takhle pohled z boku, takhle je tady ta obruč, jo? Tady je ta osa, tady se ptám, tady je ten hmotný bod, takže tady od toho kousku té obruče to působí tady tím směrem. No a od přesně protilehlého kousku té obruče to působí tímhletím směrem. A když teďka vektorově sečtu tyhle ty dva příspěvky k té síle, tak dostanu sílu, která leží na ose té obruče. Takže mě bude zajímat, a to se stane pro každý protilehlý dvojce z té obruče. Takže mě bude, takže vidím, že nakonec ta síla skončí z důvodu symetrie, že bude ležet na ose té obruče. No, takže mě bude zajímat jenom průměr té síly, jo, tady průměr příspěvku té síly do směru osy obruče. Tak, tudíž nemůžu vzít celkovou sílu jako sumu velikostí těch příspěvků, ale musím vzít, že ta celková síla je součet velikostí jenom těch průmětů. Jo? Tady ta šipka, to bude nějaký průmět do směru té osy. No, takže tohle to mi dá ten správný výsledek. Případně, ale to si tady nebudeme ukazovat, případně bychom mohli ty příspěvky opravdu poctivě vyjádřit jako vektorovou veličinu, že je to nějaký vektor, a pak bychom získali tu celkovou sílu, že bychom přes tu obruč nasčítali ty vektorové příspěvky. Pak se nemusím ničeho bát, že sčítám vektory, tak tam bys mi přirozeně v tom součtu všech těch vektorů vyšel směr ve směru té osy. Ale my budeme trošku líní,
My jsme si to tady dopředu rozmysleli, že nám stačí se zabývat jenom těmi průměty těch sil na tu osu a pak budeme moct sčítat ty velikosti. Protože ty průměty, z definice průmětu, už zase leží, jo, míří ve stejném směru, takže můžeme celkovou tu sílu napočítat jako sumu těch jednotlivých dílčích velikostí. Tak, takže tady teďka to bude mít vlastně, že jo, tři kroky. První, najít velikost těch příspěvků. Druhý, napočítat si z toho ten průměr. A třetí, posčítat ty průměty přes tu obruč. Tak, pojďme provést tady ty tři kroky. Tak. Zase bychom měli zavést nějakou souřadnici, stejně jako předtím, tak tady budeme potřeba sčítat přes obruč, tak zavedeme, jo, zavedeme takhle nějaký úhel fi, který bude měřit, kde jsem na té obruči. Že jo? Pak ta obruč, tady ta obruč pak bude odpovídat tomu, že to fi vezmu od 0 do 2 pi. No, takže do té obruče jsme si zaledli takovýhle polární úhel fi. Takže potenciálně by ta síla mohla záviset na tom polárním úhlu, ale uvidíme, že protože ta úloha je velmi symetrická, tak tam taková závislost nebude. Pojďme si napsat ten výraz. Tak zase Newtonův gravitační zákon, kappa. Tady si nakreslím nějaký ten kousíček té obruče, nechť má hmotnost dm. Takže ty hmotnosti jsou dm a hmotnost toho hmotného bodu je m lomeno. A teďka vzdálenost tady těch dvou kousíčků, jo, nebo tady ta vzdálenost, že jo. Když vím, že tady poloměr té obruče je velké r a jsem ve výšce h na té ose nad obručí, no tak tady ta vzdálenost je odmocnina r na druhou plus h na druhou a sem má přijít kvadrát, takže to je r na druhou plus h na druhou. A zase jenom si rozmyslím, kolik je tady to dm. To je stejný jako předtím, jo. S malým rozdílem. Je to lineární hustota té obruče, která je kolik? Je to celková hmotnost té tyče, obruče, děleno její délkou a její délka je 2 pi r. Takže to je ta hustota. A tady to tedy musím násobit nějakou délkou, malou délkou toho vybraného kousíčku. A když jsem si tam zavedl tu polární souřenici fi, tak pomocí té polární souřenice fi tu délku vyjádřím, malou délku dl, vyjádřím jako rd fi. Jo, když já to tady zase nakreslím, když teďka si to nakreslím ze zhora, takhle tady nějak odměřuju ten polární úhel fi a tady si na té obruči vytnu nějakou malou délku té obruče o úhlu, jo, o úhlové velikosti d fi, tak délka tohohle malého úseku, který tady vytíná ten úhel d fi, tak jelikož tady je poloměr r, tak je r d fi. No, prostě, když se ptám na tu délku a mám zadaný úhel, tak ten poloměr krát ten přírůstek toho úhlu, to je délka toho kružnicového oblouku. Takže tady tomu je dl, je rd fi. Tak pojďme to tady třeba dosadit, tak to tady vidíme. Takže df mi vyjde kappa m, tady je druhé m, pak je tady jako to 2 pi r a teďka ještě tady to dl je rd fi a tady ten jmenovatel, to je r na druhou plus h na druhou. Takže takhle mi vyšel ten příspěvek té síly od
obruče úhlové velikosti DFI. Tohle to napíšu sem. A pojďme teda na ten druhý krok. Potřebujeme si vyjádřit ten průměr té síly, tady z toho DF. Tak, do kterého obrázku to zakreslíme? No, asi tady do toho, no, bude to nepřehledné. Co se dá dělat? Takže tady je ten celý příspěvek a tenhle to je ten průměr. Tak a když se zajímáme, jak se změní ta velikost, tak když co se mi bude líp hodit, jo, když si tady označím tenhle úhel v tomhle trojúhelníku jako nějaké alfa, tak pak vidím, že tam se, kolik je ten průměr. Když jsem si tady zavedl takovéhle alfa, tak vidím, že sinus tohohle úhlu alfa je, kosinus tohohle úhlu alfa je velikost toho průmětu ku velikosti té celkové síly. Jo, takže když tady z toho vyjádřím, že jo, tak DFP je kosinus alfa krát to DF, takže to se můžu takhle napsat. Jo, takže to jsem si tady určil z toho trojúhelníku. No a zároveň dokážu najít lepší vyjádření pro ten kosinus alfa, že jo, tenhle ten úhel alfa, ten je společný i pro tady ten trojúhelník. Takže tam mám, tady ta strana má výšku h, a tady ta strana má délku rovnou tady té odmocnině. Takže ten kosinus je h ku ta odmocnina. Takže to je df krát h ku odmocnina r na druhou plus h na druhou. No, takže takhle vypadá ten průměr. Tak. No a jo, na ten bych si dosadil, tady to DF, tak to pojďme provést tady, no, pojďme dosadit, tak první věc, máme integrovat přes tu obruč, máme v ní zavedený úhel phi, ten musí jít od 0 do 2π, takže integrujeme od 0 do 2π, teďka velikost toho průmětu, ta je napsaná tady, takže musím tam napsat tenhle ten faktor, h ku odmocnina r na druhou plus h na druhou, a teďka tu sílu, a ta je napsaná tady. Takže píšu tu sílu, kappa mm, lomeno 2πr, r dφ, lomeno r na druhou plus h na druhou. No a to je jako neuvěřitelně hrozivě vypadající integrál, až na to, že v něm vůbec nic nezávisí na tom úhlu φ. Takže je to integrál z konstanty. Takže je to integrál z konstanty a jediný, co mi tady zbývá, je tu konstantu zase můžu před ten integrál vytknout a jediný, co mi tady zbývá, je integrál z jedničky od 0 do 2π, no a to je 2π. Takže ten výpočet je vlastně jako triviální, protože tam nic nezávisí z důvodu symetrie na tom úhlu φ. Tak pojďme to tady jenom nějak trošku zjednodušit. Tady můžu vykrátit tyhle ty r. Že jo, teďka to udělám v tom dalším kroku. Tyhle ty 2π se mi tady zkrátí s těma 2π. A pak tady mám tuhle tu odmocninu ve jmenovateli a tady, že jo, tohle z toho si můžu napsat jako odmocnina na druhou. Takže to můžu dát na tři poloviny vlastně. Takže mi tam zbyde kappa, pak je tady to mm, h, 2π se mi tady pokrátilo v té integraci
A pak jenom už ten jmenovatel, což je teda R na druhou plus H na druhou na tři poloviny. Tak a tohle je teda ten výraz pro celkovou gravitační sílu od té obruče. Dobrý, jenom přemýšlím, jestli zase mám říkat nějakou drobnou poznámku. Tady zase jsme předpokládali, já hnedka ukážu na kterém místě, že to naše H je kladné. A to sice tady na tom místě, kde jsme počítali ten průmět, že jo, máme vztah mezi velikostí nějakých příspěvků, tak tady to číslo musí být kladný. Takže to H musí být kladný, aby tenhle ten výsledek dával smysl. Tady máme štěstí, že když to H dáme záporný, tak to vlastně vyjde úplně správně, jo? Že když H bude záporný, tak jediný, kde se to projeví, je, že se tady objeví mínus a to nám přesně jenom otočí ten směr té síly. Jo? Takže my jsme si, jestliže trváme na tom, že tohle je velikost té síly, tak musíme H brát kladné, ale když si to trošku rozmyslíme, tak můžeme H vzít jakékoliv, i záporné a už to nebude velikost síly, ale bude to přímo ta síla s tím, že ten kladný směr té osy, jo, do které my jsme zakreslovali tenhle jednorozměrný vektor, tak bude mířit takhle směrem dolů. Jo, protože pro H kladný to vychází kladný, ale musí to mířit směrem té obruči, tak ten kladný směr musí být tady a když budu pod tou obručí, H budu mít záporné, tak tady je H na druhou, tady se nic nestane, já dostanu mínus tu sílu. To znamená, bude mi to pěkně mířit takhle nahoru. Jo. Takže tady nám to tak pěkně vyšlo, že to funguje pro jakékoliv H, ale je třeba být vždycky jako opatrný s těma kladnýma a zápornýma číslama. Takže tyhle ty příklady, kdy jsme si napsali nějaký příspěvek k něčemu od nějakého malého kousku tělesa a pak jsme ty příspěvky nasčítali, tak to tady uvidíme ještě spoustukrát. Tady to zrovna bylo konkrétně na příkladu nějakých gravitačních sil, ale uvidíme to jakoby mnohokrát. Kdykoliv budeme mít nějak podivně tvarovaný těleso a každý ten kus toho tělesa bude způsobovat nějakou jakoby malý příspěvek nějaké věci, tak aby jsme získali tu celkovou věc, tak budeme muset ty malé příspěvky nasčítat a ten postup bude vždycky identický. Jo. Zavedeme nějakou souřadnici, vyjádříme si, jak ten příspěvek vypadá v těch souřadnicích a pak ho pomocí integrálu nasčítáme, aby jsme získali tu celkovou velikost. Takže s tím se tady určitě ještě setkáme.